říkám Morimu, Mori, jaký máš známky ve škole? Že 2, jsem tam nějaká 3. A teď ty rodiče a tohle. Já říkám, ale tak si tady, hoďme si to na stůl. Jo? Váš syn je fotbalista, který bude hrát určitě na vrcholu České ligy. Možná i v zahraničí, je opravdu mimořádnej. Má výborný známky ve škole, nemá problém. Maturita se dá opakovat a i kdyby vlastně jakoby ji měl opakovat potom na další 2 termíny, tak ji udělá, protože známky má dobrý. Chápu vás, ale jestli mu ujede ten fotbal, tak prostě už to jakoby nenahradí. A jestli vy mu budete tak jako nehodnej, jestli mu budete celý rok, už tady budeme píše září do prdele, od teďka mluvit o maturitě, tak vlastně zapomeňte na to, že ten kluk bude hrát, ten se z toho podělá. No, tak jsme si vyčistili stůl, řekli jsme, že priorita je fotbal, maturitu stejně udělal v květnu a vlastně v červnu šel do Schalke.